Jaká je vaše momentální kondice? No, tak po roce a půl, kdy se nesmělo zpívat, tak si to dokážete asi představit. Navíc mi ten sbor tím pádem, třeba ten školník a bezharmonie, obměnil velmi totálně, takže vidíme. Zkoušeli jste za covidového období nějakou? No, to jsme nesměli. V létě už jsme teda byli na soustředění a od září naštěstí díky. Vyletělo, když na sestra. Probudila modré oči ze spání. Celou staccato a. Jo. Něco se vám povedlo a tatínek nebo maminka se zeptá, kdo to takhle šikovně udělal? Já. Pojďte si říct. Já. Fakt se mi to povedlo, jo? Já. Pojďte ještě. Já. To je převlečený dechový cvičení, já rovinu, jo? Takže přesně tak. Хоче так не стане, всі.